Městská policie byla v Mariánských Lázních založena v roce 1990. Od té doby sídlí v zadním traktu městského úřadu. Zpočátku zde pracovalo 8 strážníků, dnes jich je víc než jednou tolik. Celkový stav je 17 lidí a jedeme v nepřetržitém provozu, takže cirka vychází ty 3-4 lidi na jednu směnu. Pro směnu jsou využívány hlídky jak pěší, tak i s vozem. Jejich činnost řídí operační služba ze základny městské policie. Pracovní den začíná povětšinou pro strážníky stejně, zajišťují bezpečnost dětí na přechodech pro chodce. Po 8 hodině ranní už ale nastává čas na hlídkování v ulicích našeho města. Co konkrétně kontrolují? Veřejný pořádek jako takový klasický, znečišťování veřejného prostranství, neoprávněné zábory a podobně. Dále se kontrolují parky, hlídají se měděné svody, jo, na kolonádě a tak se nám ztrácí. Na řadu ale také přijde ověřování totožnosti občanů, odchyt zatoulaného psa nebo odvoz podnapilého. Kromě toho ale zjišťují strážníci také to, jak obyvatelé respektují zákon týkající se zákazu kouření na veřejných prostranstvích. Kontrolujeme kuřáky od té doby, co vlastně zákon vyšel v platnost. Původně jsme si mysleli, že bychom dělali akce je nárazové, ale pak se vlastně ukázalo, že to je nereálné při počtech strážníků a tudíž jsme to zařadili do běžné kontrolní činnosti města a dělá se to průběžně jako každé jiné přestupky. V Mariánských Lázních je podle zkušenosti z policejní kontroly neukázněných kuřáků poměrně málo. Na akci, kterou jsme ale podnikli společně se strážníky, jsme na jednoho narazili. Dobrý den, městská policie. Občas se snaží lidé strážníky přesvědčit, že ani neví, jakého přestupku se dopustili. Na to se dá ale odpovědět jediné. Neznalost zákona neomlouvá. Zákon přímo říká v paragrafu 8, kde se nesmí kouřit, což jsou veřejná nástupiště, přístřežky hromadné dopravy, školská zařízení a jejich blízkost, veřejné budovy, jako je městský úřad a podobně. Největším problémem našeho města jsou podle velitele městské policie dopravní přestupky. Těch se občané dopouštějí každý den. Jsou to zákazy zastavení, zákazy stání, lázeňská zóna, zákazy vjezdu. Jak jsou ale v těchto případech policisté k hříšníkům schovývaví? Někde se upozorní, někde se dá sankce. Záleží vždycky na daných okolnostech. Hledajte se, pro tentokrát uděláme domluvu. Nejen dopravní přestupky, ale řeší policisté až několikrát denně. Nejvíc bych řekl z toho veřejného pořádku, že městskou policii trápí neposlušní pejskaři, zejména pak ti tedy, kteří neuklízí po svých miláčcích. Tento problém není samozřejmě jen u nás v Mariánských Lázních. Na složitou situaci si stěžuje i řada jiných měst. Když si projdeme město, zejména parky a sídlištní zelené plochy, tak to je katastrofa. Město v tomto ohledu pomohlo speciálními sáčky na psí exkrementy. Spíš než majitelé psů je ale strhávají vandalové. Měli by si lidi uvědomit, že z těch exkrementů můžou vznikat různé choroby a podobně a mělo by být v zájmu nás všech, aby tohle to ustalo. Počet přestupků, které policisté za den řeší, se odvíjí také od počasí. S teplým počasím lidé odcházejí z města a jsou po nejvíce úvody, takže to trošku ulehčuje tu práci. Ne všechny prohřešky ale v létě z města vymizí. Dá se říci, že zůstaly přestupky v hojné míře v dopravě. Jak je to ale s přestupky vůbec? Kolik jich musí strážníci řešit za jediný den? A jaké jsou sankce za jednotlivé přestupky? V tom blokovém řízení je pokuta do 1000 korun, ve správním řízení je tam potom pokuta vyšší plus ten poplatek za správní řízení. Ne vždycky je ale snadné s hříšníkem o porušení zákona pohovořit. Někteří jsou slušní, někteří méně. Většinou ty mladiství jsou takový méně slušní, starší lidi jako si nás docela i předchází. Práce policisty tak nebývá vždy jednoduchá. Případy, kdy podnapilý napadne strážníka, už totiž není ani v našem městě výjimkou. Nastanou situace, kdy opravdu se člověk musí rozhodnout ve vteřině a někdy to je krutý, no.